U mikrofonu mám Františka Polanko, který ve druhém kole kvalifikace na turnaj ITF v Mostě podlehl, vypadl posetek 2x3-6. Františku, jaký to byl z vašeho pohledu zápas? Tak v obou setech se lámal chleba za stavu 3-3, takže tam jsem bohužel byl nervózní a došlo tam k velkým chybám. To se pak odrazilo v celém výsledku. No. Byly tam nějaký konkrétně rozhodující gemy, které ten zápas ovlivnily nebo rozhodly? Tak přesně jak říkám, no, 3-3 a potom vlastně 4-3 ho měl, zahrál dobře a já jsem byl v koncovkách těch setů nervózní a zahrál jsem špatně. V čem byl ten soupeř tak kvalitní? Tak on měl výbornou obranu, jo, hrál, pak i když jsem zkoušel chodit dopředu a přetlačit ho, tak on výborně bránil a myslím, že v tom byl lepší. No. Povrch byl oproti včerejšku lepší, nebo to bylo to samé? Já bych řekl, že asi podobný, pořád stejně špatný. Co plánujete teď dál? Mám tam Jablonec, myslím, a pak ještě nějaký future, myslím, Slovensko, něco takového.